agent 004, budeš mi chybět. Agent 003, potřebuje tě boss. Agent 003, čeká na vás boss. Agenty 003, tohle my jsme sice chtěli dát agentovi 005 a 006, ale ti se zase někam ztratili. Agenty 003, tohle my si dávám vám, musíte zastavit bombu. Tak, asi ten žlutý. Modrý, ve filmech se vždycky přestřihává modrý. No a? Jak no a? Přestřihni ten žlutý! Jak jako? Přestřihni prostě ten žlutý! A kde jsou ostatní agenti? Potezeneme! Přestřihni modrý!